Louisík a Lemorek objevili poklad. Ta Hanička tady odložila sáčíček, za chvilinku přijde, já to tady budu hlídat. Lemurek, mouratý kocourek, který je v popředí, je krásný kočičí kluk, měli jste vidět, jak tady spolu skákali a naháněli se s Lojzou. A lemurek je úžasné zvířátko, chlapeček vypadl z velké výšky, zlomil si tři nožičky, polámal si ošklivě čelist a jeho cesta k úspěchu byla dlouhá. Protože tím, jak on byl polámaný, dlouho v léčbě, podstupoval operace, těličko oslabený, měl střívka nemocná a tak dále, měl tam bakterie, parazity, to bylo nutné přeléčit a bylo to tím oslabením, kterým klouček procházel. Je to mladý týpeček, který má trošičku tlamičku na stranu a vylejzá mu jeden zoubeček z tlamičky a bych chtěl odejít do nového domova, protože je mladý, krásný, kočičí kluk, krásný, zdravý chlapeček v tuhle chvíli. Tak a teta Hanka jde, viď, lemurku. Tak, takže jsme chtěli natočit takové kratší videjko, jak se kocourek má, jak se mu daří, že je tady v hlavní kočičí skupině a že je to takový mladý aktivista a chtěl by prostě odejít do nového domova. Tak to prostě zkrátka je. Takže přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase, tady se seskupují ostatní kočičky, droníček a topinka a tak dále.